258. noc tohoto roku zahalila město. Pro miliony lidí nastal pracovní den. Mezi ně patří i příslušníci Sboru národní bezpečnosti. 19 hodin. Neznámý páchatel odsudzil vozidlo poznávací značky ACI 2077. Súkolie činnosti príslušníkov Zboru národnej bezpečnosti sa roztáča na plné obrátky. Operační dôstojníci urobia nevyhnutné opatrenia. Počítače rozpíšu potrebné údaje. Ďalekopisy vyťukajú stručnú správu do všetkých kútov republiky. Začne bežať čas, čas pre páchateľa, ale aj pre príslušníkov bezpečnosti. O několik málo minut později je prostřednictvím tísňového volání 158 hlášena dopravní nehoda. Je 21 hodin. V demoličním pásmu z Líchova byl spatřen hledaný recidivista. Hlídka příslušníků veřejné bezpečnosti je nedaleko od místa. Prázdný. Formuláře nalezené po bytě dosvědčují totožnost hledaného pachatele. Začíná mravenčí práce. Výslechy svědků, kontroly podezřelých osob. Deset minut po polnoci je zadržaný vodič odsuzeného vozidla štátnej poznávacej značky ACI 2077. V aute sa našli predmety z lúpežného prepadnutia predošlého dňa. U vodiča sa zistili známky po požití toxických látok. Na hodina po půlnoci. Prostřednictvím tísňového volání je operační důstojník vyrozuměn o nálezu dělostřeleckého granátu. Já pyrotechnik. Dostavil jsem se na místo. Jedná se o dělostřelecký granát z prvé světové války, šrapnel ráže 75. Chybí mu část zapalovače, proto není nebezpečný na převoz. Budu ho ničit až zítra. Konec. Nie sú dva rovnaké prípady, dve udalosti. Vedecko-technický pokrok ovplyvnil aj trestnú činnosť a vyžaduje, aby orgány činné v trestnom riadení nestratili pred páchateľmi predstih. Sú malé i veľké prípady. Sú prípady, ktoré si vyžadují nejrúznejší prostředky kriminalistické viedy. Daktyloskopii, trasologii, rozbory krevných skvrn, vlasů a vláken. Sú prípady, ktoré se musí skládať střípek po střípku. Ale jejich řešení musí probíhat podle zákona.
Vysoká škola Sboru národnej bezpečnosti už 10 rokov vychovává poslucháčov v odbore práva. Jednotlivé fakulty v Prahe, Bratislave a Holešove robia špeciálnu prípravu zodpovedajúcu potrebám moderného riadenia, štátobezpečnostnej a verejnobezpečnostnej služby, ochrany štátnych hraníc a vyšetrovania. ...svým spôsobom i politickým pracovníkem. Se ve své práci setkává s projevy revizionismu, oportunismu a antikomunismu. Musí mít základní... Během studia se využívají všechny osvědčené zkušenosti z vysokých škol v Sovětském svazu a nejnovější poznatky sovětské vědy a bezpečnostního umění. Absolventům vysoké školy jsou svěřovány úkoly spojené s ochranou socialistického a státního zřízení, veřejného pořádku a majetku v socialistickém vlastnictví, jakož i s ochranou bezpečnosti občanů a jejich práv a majetku. Škola vychovává posluchače k upevňování přátelství se zeměmi socialistického společenství a všech pokrokových zemí světa. Sú to mladí ľudia, ktorí vyšli z továrni a závodov, aby po ukončení štúdia riadili činnosť príslušníkov Zboru národnej bezpečnosti na najrôznejších pracoviskách. Slúžili svojej krajine a jej ľudu. Navrhuji udělat odklon na most 1. mája. Přijem. Vaši správě rozumím, je třeba provést odklon od Karlových lázní na most 1. máje s tím, abyste si zabezpečili odbočení do ulice Zborovské. Až provedete opatření a bude to tam pořád, budete mi vědět. Přijem. Luna, benzín 10. Sedivatka Národní divadlo, most 1. máje v současné době na stupni číslo 3. Příjem. Vaši zprávě rozumím. V současné době jsem dostal zprávu, že na křižovatce Vypich na Praze 6 je problém, je tam dopravní nehoda. Zajďte tam a provedte opatření. Příjem. Ano? Bezpečnost. Den zvolna končí. Začíná 259. noc tohoto roku. Praha načíná dalších 24 hodin v práci různých profesí. Mezi ty, kteří chrání nás a naši socialistickou společnost, patří příslušníci Sboru národní bezpečnosti.